Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás z dalšího videa z hry Hearts of Iron 4 z modu Total War za Japonsko. A minulá epizoda byla sakra úspěšná, protože jsme získali Sibiř Ruska, k tomu jsme získali i Vladivostok. Dobili jsme celou Indii a vylodili jsme se a dobili jsme Filipíny. A teď jako plán zní tak, že bychom se mohli začít vyloďovat tady na těchto pidi ostrůvkách. A pomaličku se začít propracovávat zpátky tady k tomu. Třeba i tady přes tohlenc. Či tady bychom se mohli ještě předtím vylodit. Prostě tak nějak si dělat jako přípravy na to, aby se potom mohli jednoduše dobít Austrálii. Protože se nám uzavřeli jako kdyby dvě ze tří front se nám uzavřeli. Už nám zbývá jenom Oceánie. Protože tady máme klid v Indii, tady už nám nic nehrozí, v Rusku taky ne, nebo v Sovětském svazu, ale Němci začínají prohrávat, no a to nás nezajímá v podstatě, protože to jsou naši to je vlastně konkurence, se kterou bychom se taky potom museli vypořádat. A začneme teda pracovat na tom, aby jsme se mohli vylodit v Austrálii. Já to teda spustím a uvidím, jak to půjde. Počkat, ale já to trošku zpomalím, toto je zbytečně rychlý, zbytečně to krádá FPS. Tak jo, a teď teda se začít nějak vylodovat dál, že asi. Kam? Počkej, toto je moje? Tyhle, co já vím? Ne, to není moje, tam si taky budu muset vylodit, dobře. A tady už to je hotový, mimochodem, jo, tady už je hotovo, výborně. A ještě někde by měly být nějaké moje divize, tady máme jednu svoji divizi. Ta půjde odsaď, půjde... Vlastně to není moje, že? Tak sem. Teda moje. Počkej, to je Austrálie, ne? Takže tam se taky můžu vylodit. Je to Austrálie. Ne, to je Portugalsko, no, já jsem si to myslel právě. No tak dobrý, tak to spustím prozatím. Toto taky není moje, ne? Ne, to fakt není moje. Tady se to teda nad tím začíná pracovat, tady teda taky. Jo, za chvilku to bude. Docela to trvá. Jak jsme na tom se ztrátama? 113 000, hej. Já si myslím, že jsme sakra úspěšní tady v té válce. Mám super manpower. A já asi já nadizajnuju ty divize. To je totiž, jo, já to udělám tady z toho, ty, teď už to bylo proti americký divize, ne proti sovětský divize. Jak to vymyslet, ale. Infantry normálně dáme, normálně infantry. Počkat, light nechci. Co normální. Infantry a tady dáme light infantry. Takhle. Sem uděláme to samé. Já teď úplně nevím, jak funguje light infantry, jestli to jako dává taky nějaký výhody na nějakých místech, ale to je jedno. Tady dáme dělostřelectvo. Medium artillery. Taky. Potom. Antitank, antitank, antitank. Tady dáme tohleto. Tohleto. Určitě tohleto. Přemýšlím, co ještě. To budou ty top naše divize prostě, takže tady to nechci moc podcenit. Já si myslím, že dobrý. Jo, takhle by to mohlo být dobrý. Přemýšlím teď, že místo tady z té řady pěchoty dám obrněný vozidla. Jenom se podívám, kolik toho stavím denně. Mohl bych. Proč ne, mohl bych. I když ne, já to nechám. To bude pěchotní divize prostě. Tady tak. A teď, když jsme u toho, tak já bych ty protiletadlový srandy... Já jsem totiž nevěděl, že se dají dát sem. Mohl dát všude. Bude to nám docela hodně pomůže. A to si myslím, že bude stačit. Tady na to kašlu. Tak. A ještě bych potom časem mohl vylepšit tady tyhle ty divize. A zatím to nechám. A začnu cvičit naše nové divize. Nice! 24, nice, to je akorát. A to budou proti sovětské, no proti americké divize spíš. A tady se to připravuje. Tady tak, tady ten dostane, aha ještě nedostane, oni tam ještě nepostoupili, tak já to na chvilku zase zrychlím, protože to trvá hrozně. Tady je zjevně špatné zásobování, co ty, jo, ty už se tady vyloďuješ, jasně. Ty tady jenom hlídáš, jasně.
Tak spustíme další útok, tady sice ještě ani není. A kde je, když jsme tak u toho jako? Tady je teprve, no to je jedno, to nevadí. Tady udělám... tohleto. A tady s tím... co tady s tím, Tady s tím můžu udělat tohleto. Třeba. Ono to je v podstatě jedno. Proč to učiní sem jen tak mimochodem? Jedna. Tady je špatný zásobování totiž. Ale dobře, já toho můžu krásně využít. A to tady tak, že připravím teda, začnu připravovat vylodění sem. Sem přesně. Co mi totiž bude hodit do krámku krásně. Tak, ti byste měli vypařit, výborně, vypařili se. Nic lepšího se povést nemohlo. Tady už teda máme i tohleto. Doky jsme nové udělali, ty jako teď chci vyrábět ve velkém, protože doky jsou důležitý. Do čeho budu investovat ale? Battlecruiser? Mohl bych do Battlecruisera. To není vůbec špatný nápad, investovat do Battlecruiseru. Jo, dáme to do Battlecruiser. Tady tak. Sakrát, co se stalo, what the fuck? Tak. Teď se teda všechny budou, všechny... co nám chybí. Nám nic nechybí, kde je problém? No nevím, to je jedno, nebudu to řešit. Nebudu to vůbec řešit. Mimochodem, nebylo by chytřejší, já bych mohl začít dělat i tady ty divize, počkat, tady tak, to jenom udělat. Jo, vlastně ono se to dalo tam, co? Protože už je tady... já už je totiž vyrábím ve velkém. A to bychom mohli udělat další dost důležitou věc. Toho využiju. To se hodí. Začnu trošku mechanizovat naši armádu. Tady tak, sem dáme. Motorizované, takhle, a tady dáme ještě tohleto, tak. A asi je začnu i cvičit tady tyhle ty divize. Protože proč ne? Tak málo. Co nám chybí? Infantry equipment a radio equipment, aha. Zajímavá to věc, proč nám chybí radio equipment? Kolik vyrábíme rádio? Ale, co? Ale no tak, jako. No, nechám to bejt. Výborně, jsem se taky dostal bez problém. Aha, vlastně, já jsem vůl, já jsem nemůžu, já jsem myslel, že to je to... No, už to nechám. Tady tak, tady se vloďovat nebudu, protože to ani nepůjde. Nesmí, nejsme v válce. Mám další továrny, tak to dáme do radio equipmentu. Tady na ty zatím kašlu. Ať si to tam užívají se Sovětem, tu válku se začali sami, takže je jich problém. A tady půjdeme tohle sto. Tohleto. Tady nainvestuju do tohle, to se bude hodit. Skvělý, takže toto jsem taky dobil, výborně, co chci dál dobít mimochodem. To už teda taky máme, jo, nice. Takže tady se vylodí 4 divize, to je v pořádku, a na to potřebuji nějakou flotilu, ne, zbalit zase. Jo, na to bych potřeboval flotilu, která by brouzdala tady. Já nemám ponorkovou flotilu náhodou. Malou moc, já nemám teď vůbec flotily. Co mám tady? Co je toto třeba? No, nice, výborně, to bude stačit určitě. Jenom na takové... maličké. Jo, a když jsme u toho... za prvé tohleto. Za druhé, auto, to je chyba, to se nemá dít. Automaticky, mají se dělat tady, jinak se ještě... auto, to je taky chyba, sem. Proč jich má tolik automatickou tu? Kencej. A jinak je to dobrý asi.
No, dobrý, už to nechám běžet. Co tohle z toho? To až za dlouho. Ale tohle z toho by se mi hodilo. Protože tady tyhle ty divize teď začínám využívat. Tady to je, tady už začínají být problémy. Bohužel, no, co nadělám? Tady jsme za chvilku taky zde, výborně, a teď teda. Tyhle ty tři divize jsou na to perfektní. Tady tak. Teď. Tady tahle ta divize. Toto zruším. No mám ještě někde tady tyhle ty vyloděvací jednotky? Ne, zbytek už válčí zde, jak je vidno. Ale tady jsme to furt nezískali ještě. Jo, už je to naše, skvělé. Tak, hned jsme teda vyrazili, což jsme, jsem rád. Ale tam asi nejspíš už narazíme na americké divize. Což bude docela problematické. Ty jsi nečekal, že tady bude tady jako zrovna takový bonus. Michael Wittmann, což bylo německý tankový SO jedno z největších. Wow, to cením toho autora. To jsem nečekal, že tady bude i takovej bonus. No a Němci teda zahájili operaci Fallblau. Takže jsem na ně zvědavej. Neboli další ofenziva do Ruska, a neboli to by měla být... To by měl být útok na Stalingrad, že? Mám ten pocit. Ale nejsem si jistý, ale měl by to být útok na Stalingrad. Tady na tohle jsem zvědavej hodně, nějak tohle to dopracujem. A když jsme u toho, nemůžu si vycvičit další šašky? Můžu, ty potřebuju totiž teď. Tady tak to bude stačit. Jasně, už mě nepodporujou, to se dalo čekat. To teď, kdyby jsme zautočili na Rusy, ti by čuměli. Jako takovej, tyvogo, nekecej. Oni už skoro mají zpátky Mannerheimovu linii, která je zde. To když překročijou, tak jsou kousek od Leningradu. A obklíčená divize. A tady mám trošku o ně strach, jako. No, uvidíme, jak se jim daří. Němcům se jako daří dobře, kdyby postupovali dobrým směrem, protože tady je pláň, oni postupují na pláň, místo toho, aby postupovali, co já vím, třeba k Stalingradu, nebo k Moskvě, nebo k Leningradu, taky nepotřebný města, kdyby třeba zabrali a ukončili válku s Rusem, tak i pro nás by to bylo dobrý, protože Němec by se začal soustředit na jiné operace. Aha, to jsem nečekal, ale vypadá to, že to zvládnu. Ale tohle jsem beze srandy nečekal, takový odpor. Jsem čekal, že tady jako bude pár divizí. Tady tak. Samozřejmě hned tady mám špatné zásobování, jako co jinak. Jak jinak, jak jinak. Ale sem už by se neměli teď dostat jejich divize, protože jsem jim to tady obsadil kvůli přístavu prostě. Počkej, a tady mají Francouzi ještě nějaké přístavečky, nevím, jestli i ty mám brát. Nebo už mám jako fakt začít plánovat tady tuhle tu operaci. Jestli to nebude lepší. Počkej, kde máme teroristické ty srandy, to by mě docela zajímalo. V pořádku, v pořádku, v pořádku. V pořádku, v pořádku, v pořádku, kde je problém? Netuším, absolutně netuším, kde je problém, protože všude je to dobrý. O, protiútok, jo, tak to se vám úplně nepovedlo. Ten nebyl udělaný ve vhodný čas, tady ten jejich protiútok. A potom se ještě vylodím teda sem, jako.
abych to měl fakt jako úplně v pohodce. A ještě sem se chci vylodit. Ale na to budu potřebovat trošku více divizí, než jen tady tyhle ty. Sem nemůžeš, jo? Dobrý, nice. Tak, teď půjdem teda ještě sem. Ty jsou na tom hodně špatně, ty spojenci, jako já tady dobývám hodně rychle. A teda plán je sem se vylodit a sem se vylodit. Jinak jak to vypadá, ale tady bych fakt potřeboval nějaký další lodě. Nemohli by to protáhnout trošku? No, vidíte to. A hele, tady je trošku problémek. Nevadí, tak já udělám tohle z toho. Ať to hlídá jenom tady. Výborně, to jsme teda vyřešili další věcičku, skvělé. A rovnou, když jsme teď tady, tak tady ty divize, které se sem už vylodili, se vylodí znova. A to sem. Takže, tady už to mám teda připravený. I když na to asi už kašlu tady na to vylodění a radši udělám... Tady to je jenom jedna, tak tady dáme dvě. A tady tyhle z ty tři se vylodíjou odsaď. Se vylodíjou odsaď sem. A to tady bude další operace. A ještě přemýšlím, tady ty jednotky už stáhnu, ty už tady nebudou jako na nic moc čekat. Stáhnu je sem všechny. Jak to ale vymyslet tohleto, já mám rozprostřený. Já to udělám úplně jednoduše, no tak z toho taky nepůjde, do řitě. Potřebuji dostat jednou přístavu. Teď narychlo. Tady tak. Ne, nechci se vyloděvat, tady si těma divizema fakt ne. To by nemuselo dopadnout příliš dobře. Toto je jako kde, to by mě zajímalo. Aha, to jsou tady... Já jsem fůl. Ježišmarja! Ty zůstaň tady. Tak tam jej, to je docela jedno. Aha, tady tahle stále pracuje, myslím. Teď by měly jít všechny. Ne, tady tahle to furt stojí. Ty logo mě vždycky čerti brali. Kde je tady ta divize? Víte tady ta? Ne, to není tady ta, a proč? Já tomu nerozumím, jsem zmaten. Já chci tady tu. Aha, to je tady ta, já jsem si říkal. No dobrý, nic. Zase menší zdržení. A přemýšlím teda ještě... Kde mám divize... Tyjo, že bych použil tyhle ty divize, tady na tohle ten boj. To by nemuselo být špatné využít tady na ten boj tankové divize. Kam je ale vyslat, to je otázka. Tady ti furt nejsou... Tady tak. Tady ti to samé, jenom k jinému přístavu. Tady tak. A jak to vypadá letecky? Jo, tady to už teda jako tak nějak bombardujem. Nemáme tady někde nějaké blízké další letiště, toto je docela velké letiště, to se hodí. Máme nějaký Spitfire dokonce, nice. A já bych potřeboval... tyhle ty letadla. Ale oni stejně nemají dolet, to je na prd. To je na prdla jistoto. Tady teda za chvilku budou připraveny tady ty divize. O, nějaké ty zrychleníčka, to se vždycky hodí. Do čeho to investnu, tady do tohohle? To asi ne, ale tady do toho bych mohl. Jo, se blížím ke konci úplně toho výzkumu. To je dobrý. To je skvělé přímo. Jak to vypadá? Jo, ale to tady se to rozšířilo. My se to sice teď bráníme tady, ale rozšířuje se nám to tady jako pomaličku. Neklid ve vodách. To se moc nelíbí. Všichni se teda přesunujou, to je v pořádku. Ale já to budu muset ještě vymyslet, jak to tady půjdu. Takže.
Půlka, takže 6 divizí půjde tady do tohohle. 6 divizí půjde sem. A tankové a spol půjdou sem. To by mělo být. Doufám. Teď sice ještě ani nedošli na místo, ale budu doufat. Tak, a teď teda potřebuji ty tankové a spol vyslat sem. Jdou tam všichni? Jo. A já je i začnu cvičit trošku, protože tady tyhle by to potřebovali. Tady máme jakési... A, nové divize, výborně. Výborně, to jsou protiamerické divize. Ti se vylodíjou v Americe. Ale na to... budou potřebovat šílený výcvik. To jako tady tohle to nechci podcenit. Ofenzivu nebo vylodění v Americe. Tam to bude hostý, protože Američani budou mít spoustu tanků a takových srand určitě. A i docela velkou leteckou podporu. Ale předtím se samozřejmě ještě budu muset vylodit, no nevím jestli tady na tyto ostrůvky, ale asi taky se prostě se pomaličku začnu vyloďovat. První vyřeším oceány a tady tyhle ty ostrůvky malý, aspoň pár si jich zaberu, aby fakt Američani neměli nějaké přístavy tady kolem mě. Hele, oni nám ti zmeci... A dost. Počkejte, až si seženu, výborně, tohle to bude stačit. Já vám dám vyhajzlíci. To si posrali, hoši. A mají po vtákách, zmetci. No jo, a mají po vtákách, tak. Hned máme teda pár ponorek mrtvých, to se vždycky hodí. Já jim dám amíkům. To bylo hodně rychlý, teda to jsem nečekal, až se tak jako rychle, že to půjde. Co je tady, jo, to jsou tady ti, tam, jo, a ti tam taky budou muset ještě se dostat, že, když jsme tak u toho. Ti jsou zde, takže jak to tady udělám? Tady ti půjdou sem, to je první šestka. Jo, jestli toto vyjde, tak sakra. To nebylo úplně v plánu. Jenom jeden tam měl jít. Výborně, už tam jde jenom ten jeden. Tak je to správně a ještě půjdou teda sem. A uvidíme teda, jak se to teď bude vyvíjet dál. Tady máme teda výzkumné sloty. Ty beru, ty jsou důležitý. Dáme to do letadlových lodí, protože ty chci, ty fakt jako potřebuju vyrábět. A když jsme u toho, za jak dlouho se nám vyrábí? Tady bude jedna letadlovka. A nějaká další velká loď, no nic moc teď. Teď to nějakou dobu bude trvat. Tady tělen se cvičijou, to je v pořádku, tak je to správně, tak to má být. Tak, skvěle. Jsme připraveni? Ne, ještě tady chybějou ještě ty tanky. A ještě to tady není rozdělený tady tímhle s tím způsobem. To ještě nějakou dobu potrvá, než se teda vylodíme sem. To jako nechci podcenit, ať to nedopadne jako předtím. Výborně, další doktrína a už dáme tu poslední doktrínu. Ty už mě serou, ale ti Němci. A máme pro nějaký jednotky vyhodit další, jo. Skvělé. Jo, když jsme u toho. Tady tyhle ty divize tady vůbec se nemají dělat, ale tyhle ty jo. Tady na těch se má pracovat, ty jsou velice důležité. Výborně, obrana, počkat, japonská nebo, jo, obrana. Jo, obrana přímo japonského ostrova, dobře. Co tu máme dále? To zatím ne. Tohle to bych chtěl, proč nemůžu tohle to? Jo, aha, proto, jo. Dobře, na to se taky potom zaměříme, já potřebuji zkoumat syntetickou technologii. Sakra, oni zase nejsou u přístavu, hergo, mě z toho jebne. Kde je nějaký přístav tady? Jo, když jsme u toho. To jste vy? Ne, to... Jo, to jsou vony.
Začneme to cvičit. Jenom tak jako lehce potřebuji v podstatě vycvičit, jo, to není nic důležitého, ale já potřebuju prostě jenom lehce trošku vycvičit. A tady ti se taky cvičí, jo, ti teď ale ti se teď vyšlou, ale... Že já se lepil, že se mi sem vylodili. Jenže naštěstí ne, no ještě aby se mi sem vylodili, to by bylo jako dobré, teď tady držím, ne, jasně. Držím to, ale sakra mě sere, že... Do... Co to tady je, sakra? Co tady jsou za lodě, že to tady nemám 100% pod kontrolou? To mě hodně zajímalo, protože já to tam i hlídám jako přímo. Já mám už 13 ponorek, to se taky potom využije. Jak to vypadá v tom Rusku? Už to dobili Stalingrad? Ne, stojí před Stalingradem a stojí oproti obrovské přesile. Německá ofenzíva asi končí, mám takový pocit. Ale já se myslím, že tady by prorazili třeba tady přes tyto ruské jednotky a dobili by Leningrad, si myslím. Docela bez problému. Uvidíme, uvidíme, jestli náhodou nepřijde nějaký stalingradský obrat. A co se nám to udělalo? Výborně, první 4 divize. Skvěle, tak já tady ten ty zruším. A dám to, ať se to dělá jenom jednou. Já jsem vůl, že to nedávám tady to. Oni někam jdou? Oni si to užijou. To mě nějak nevadí. Aspoň tam bude víc jednotek. A hlavně já ty jednotky potřebuji, abych se potom jednodušeji mohl vyloděvat tady do těch ostrůvků. Tady něco jde, ježišmarja. Aha, oni to už jde nějaké divize, no tak nějaká posila se vždycky bude hodit. Tady... bych pokračoval v tomhle s tom určitě. A mám další dok. A to dáme zase do destroyerů. Bych tak jako řekl, že by to nebyl špatný nápad. Jo, a já bych si ty destroyery měl dát... sem. Počkat, říkám... Jo, už je to v pořádku, tak dobrý. No a teď už to můžu nechat nějakou dobu, ty nám dochází palivo zase. Hergot, s tím je problém. To nikdo nechce dovážet už. Není tady nějaké palivo? No moc nic jako. Tady je trošku železa. To bude skvělý, to se nám hodí. Takové železo vůbec není špatné. Jo, tady začíná být ale velký problém. Proč tady ty divize jsou zde? To nerozumím. Ty mají být zde. Dobře, co? Masky, jasně, ale nejsem ve válce. Co to je za šít? Vždyť jsem s ním ve válce, no tak to mě nezajímá vůbec. Tady už není jediný stát, který by mě jako hodně vadil, kdyby se přidal do tady té války. A všiml jsem si, že nevím proč, ale začínám mít dostatek železa. Komu? Dělám to takto. Přestanu dovážet tolik. Od vás taky dovážím? Ne, od vás nedovážím, tak to nice. Jo, toto nejde zmenšit. Tak, dobrý. Sakra! Sp-
zpátky teda sem, protože teď zase dovážím toho, co jsem začal moc do... A jo, to je tady z toho důvodu, jo, to je v pořádku. Ale tady furt moc dovážím, prej. Což je úplně zbytečné, tak, výborně. Co tu máme dál? Tady budeme pokračovat v tomhle s tom. Tady se pracuje na těch docích. Přemýšlím, na či... Na továrnách už úplně ne, ale na ty doky budu potřebovat. Ty jsou základ, to je základ. To je základ, ty dáme tady do výroby ve velkém. To jako určitě jo. Protože prostě Amerika. Kolik mají Američani doků, když jsme tak u toho zhruba? To se nedozvím fakt přesně, ale zhruba jo. Mají 88 až 99, já mám. Počkej, tady tak zjistím velký prd. 82, no oni vyhrávají i na ty doky. To je problém docela. Jestli má nějakou velkou námořní armádu, tak bude se mnou brzo hotovo. No, já bych řekl, že dám nějaký výzkum a začneme vylodění. Začneme vyloděním. A teď se uvidí, kdo z koho. 4, tady dokonce, taky 4, všude postupují 4, to je fajné, to je dobré. Tady mám strach, protože tady ty jednotky jsou oslabené. To asi nevinde. To nevinde, i když. Ne, tomu nevěřím, že, že toto vinde, tomu nevěřím. Jinde to vinde, to jsem si jistý. To asi ne, to ne. Tam je to takové všelijaké, ale myslím si, že ne. Tady tak. Tady tak. Tady tak. Teď tyhle ty divize. Sem. Tady to teda nevinde, bohužel, co nadělám. Tady tyhle ty divize. Sem. Tady to rozpůlit. První část sem. Druhá část to kryt i tady. A tady to nemá cenu. Zastavme operaci. A utečme. Co? Strikeback? Ajajaj. Ajajaj, už prohrávají. Osa začíná v Africe prohrávat. Už se to obrací ta válka mimochodem. I když tady teď asi postoupili. Ty, oni začínají obklíčovat Moskvu. Zajímavé. A já se podívám, jestli náhodou... Tady si to kryjem dobře. Já potřebuji se snažit, aby... Němci jako neprohrávali v leteckém prostoru, jenže já těch letadel taky nemám habaděj. Ty lítám ještě s dvouplošníkama, jako to není dobré, já jsem jak Rusák. Se mně vůbec nelíbí. Ale musím trošku kryt toho Němce, protože Němec je neschopný, mě tak přijde trošku. Tak já ho pokryju teda aspoň takhle, nebo se pokusím spíše. No, vypadá to hned o něco líp, mé dvouplošníky na to trošku zabírají, takže nice. A tady už se teda bojuje o 106, jo. Tady už se to měli nějak zvládnout. A já si myslím, že bych to tady mohl ukončit. To něco připomíná. Co to je za songu? Já už vím, to je polský terorismus. Jo, je to, toto je polská revolucionářská songa, takže komunistická. Takže komunisti v Polsku se začínají zvedat, anebo vytvořili nějakou samostatnou divizi v Sovětském svazu. To je ono. Za Donom, czas zatwierdził za latoj.
To je nějaký ty letadýlka. O, výborně. Takže tady by se tady měl odehrávat nějaký teroristický ty zestupy, asi nejspíš. Tady bych asi pokračoval tak nějak dál. Tady to vypadá jak? Dobře pro nás, což je nice, ale... Takže Němec asi má teď velký problém v Polsku. Ať si to užije. A nebo jak říkám, se vytvořili nějaký divize polské v Sovětském svazu. Jsou jenom dvě možnosti. Tak, Songa nám skončila. Půjdu ještě sem. Tady tak. Tady tak. Tady teď vypadá hodně nadějně zase. Hezky tady postupujem, už to máme fakt jako hodně. Tady tohle mě mrzí, že se nepovedlo, ale co nadělám. Hlavní je, že postupujem. A hlavně rychle postupujeme díky našim motorizovaným divizím. Tady se dá bez problému, teď postupujeme sem krásně. Dobijeme tady další přístav. Ať tady nezaspíme na Vavřínech. Tady hned další přístav, výborně. No já mám pocit, že právě prohráli tady tohle z toho území, protože tohle z toho už bude pro ně hodně těžce zastavit. Co si budem, tohle se to už nezastaví. No, já bych řekl, že se to dáme dneska trošku kratší, úplně nestíhám, takže já jsem rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.